Proč? Protože už 25 let se do tohohle divadla chodí. Z důvodu toho, že tady hrajou lidi, kteří tady hrát chtějí, a ne protože musí. A protože hrajou ve hrách, v který by v jiných divadlech hrát nemohli. V zimě budu žít prací, protože to je plná divadelní sezóna. Od ledna už něco začínám točit, ale budu utíkat, každou volnou chvíli budu utíkat do Pece pod Sněžkou na Ski Alpy ke svým kamarádům, kterým mám moc rád a s kterýma běhám po kopcích ve svém volném čase.